Dobrý den, vážení diváci. Máme pro vás další malé ohlédnutí do minulosti. V lednu 2012, tedy před 10 lety, se v Příbrami poprvé konal Večer bojových sportů, který provázel velký zájem diváků. Podívejte se sami. V pátek 10. února se v Příbramské sportovní hale konal gala Večer bojových umění. Osmihrané kleci s názvem Oktagon, která byla v Příbrami k vidění vůbec poprvé, se představilo 14 zápasů podle pravidel MMA a 2 podle pravidel K1. Právě zápasy K1 v kleci jsou světovou raritou a nabídly divákům netradiční spojení známého sportu v novém prostředí. Hlavní náplní byly ovšem zápasy podle pravidel MMA, které jsou fenoménem posledních let. MMA, smíšená bojová umění, v sobě spojují různé bojové sporty, postoji i na zemi a právě jejich komplexnost stojí za obrovskou popularitou a rozmachem tohoto odvětví. Celý gala večer sledoval i starosta našeho města dr. Josef Řihák. Jak se mu program líbil? Mně se líbil ten program, jak to bylo udělané, ta atmosféra, a hrozně se mi líbilo, když tady boxoval Dobříšák Veselý. Byla to jedna z těch nejtěžších kategorií, kolem 100 kg, a to se mi hrozně líbilo, jak boxovali. Myslím si, že Danovi Jedlinkovi vybrali moc těžkého a silného soupeře, ale bojoval jako lev. Pozvání na gala večer přijal i pan Jaroslav Starka. Tak ty zápasy se mi líbí, myslím, že udělal tady ten Láďa Dělí obrovský kus práce, povedlo se mu to a myslím, že lidi byli spokojení, vysoká návštěva, mě se taky líbilo. Příbram tam měla 2 docela ošklivé úrazy, to asi k tomu sportu patří. Tak je to samozřejmě ultimátní zápas a to zhradní k tomu patří, je to si každému líto, ale stává se to. Během zápasů došlo u příbramských bojovníků i k několika ošklivým zraněním. Jak to s nimi vypadá, byla naše další otázka pro Ladislava Erdeliho. Zatím nemáme žádný podrobnější nějaký zprávy od lékařů, jenom teda paní doktorka, která byla tady vlastně ringový, neboli klecový lékař, tak říkala, že u toho Honzy Havelky tam je něco, nějak se jí nezdály zornice a tam to oko bylo nějaký špatný, ale musíme počkat na další výsledky. A u Dana Jedlinga bohužel teďkom nevím, protože jsem se nedostal po posledním zápase nikam a teďkom zatím nic nevím bližšího. Jo, MMA, Mixed Martial Arts, smíšená bojová umění, tyhle ty, už i jenom to, že to je prostě jakoby klec, takhle u vozovkách, osmihraná klec. Zvaně Oktagon, tak v tomhle jsou většinou, nebo samozřejmě nejvíc, že konají zápasy v MMA. A to, že jsme tam vložili zápasy ve stylu K1, tak bylo hlavně kvůli divákům, aby se na to mohli právě kouknout z tohoto úhlu pohledu, aby si to sami jakoby převzali, aby to viděli skutečně naživo, jak se jim to bude líbit. Pokud to bude mít nějaký ohlas u diváků, tak bychom v tom určitě pokračovali i příští rok třeba, že bychom sem zařadili MMA zápasy a mezi ně bychom vložili zápasy K1. Celkově si myslím, že MMA je na vzestupu i u nás v republice a hlavně tady v Příbrami jsme milé překvapeni, že si to získalo tolik fanoušků, tolik diváků a že to takhle dokážou těm klukům prostě jako dát najevo, že ty kluci jsou šťastný, že můžou předvíc naopak zase těm divákům, těm svým fanouškům ty výkony a dají do toho opravdu všechno, takže je to oboustranný a je to super, když to takhle funguje. Já jsem spokojený jako hodně, ty kluci odvedli dobrou práci, snažili se udělat to, co mají natrénovaný a prostě bylo to slyšet i na publiku. Já si myslím, že to bylo dobrý.